Každý tým zůřený na startovní čáře. Záleží se na výstavě na sese. Pozor! A je odstartováno, Klučany jsou na dráze, autočí, Košík byl zaseknut. Ani ten bojek se nestihl, ale pozor, pozor, ale Prokaska se nám dal zakousla do trnu. Tak doufejme, ale Věrča nemá naplněnou pravoj, pravý proud, takže tam jsme asi na těmi spoustu času, 21, 30 na 21, takže 30 na 21 a určitě poděkování za to, že děvčata